Čau, já jsem Sedmena, já vás vítám u druhého partu hraní Minecraftu. A minule jsme skončili tady v téhle džungli, jsme skončili. A dneska konečně si postavím nějaký domeček, co jsem taky slíbil trochu. Aby jsme měli nějaký domek, ale nejdřív tady posloucháme nějaký dřevo. O. Dobře. Takže jsme v prčicích, protože nás zabil skeleton, takže hustý. Tak jo, takže zase od znova, jako vždy. Je to sem? No nevadí, tak aspoň. Tak. No tak zase večer, večer to je hrozný. No tak to je asi blbý, protože začneme zase od znova. A dneska nebudeme teda stavět dům, dneska budeme hledat věci a suroviny zase. Tak no, to mi někdo píše na Facebooku. Mám tady zapnutý. Ano, hnedka jsem... Ty já se bojím těch zombíků, já vůbec nic nevidím. Možnosti normální, těžká, mír. No, nevím, co to je. Normálně si dám. Nevím, co tady bylo. Ty jo, no jo, taky večer. Ach jo. Ach jo, ty jo, nevím, co mě zabilo. Mě zajímalo, co mě zabilo lidi. Co tam hlo? No, to je samozřejmě. Doufám, že dobře vidíte, protože se tady dost velká tma. Ale tak se budu muset nějak zesvětlit a takové věci. Fuck! Cípni ty buříku. Cípni. O, to. Oni miliony zombíků. Jdou po nás, jdou po nás. No, kdo jde po nás? Vyšší. Jdou po nás zombíci. Jdou po nás. Pomoc. Ne, zabijím to na prase, aby se měl nějaký žralo, dělají prase, dej mi nějaký žralo. Ty prase dělají. Ahojčí, ty pojďme. Prdek, týpneš. Tady seš ty prase. Blbečku, pojď sem, dělej. Blbečku, kam mi utíkáš? Tak mám 6 masa. Ještě nějaký... to měl pan pavouk. Tady mi nakopat prdel. Víš to ještě to? Tak. Tak. Teď si děláme sekeru. Krumpáč. Lopatu. A meč. Tak, máme v podstatě všechno, co bude potřebovat. No. Najíme se. A tam mi píš na Facebook. Takhle, nevidím. Nechci upínat teď. Potom máš po videu, no nebojte. Píp. Dobrý. Tyjo, to je velká džungla, to je nějaký baráček. Já se ale fakt lidi budeme si muset rychle nějaký domeček postavit a tady nějaký je. Tak jo.
krásné obydlení, fajn. Já už chci, aby bylo teda světlo. No, ale nechci, aby to moc bylo dlouhý. Já jsem chtěl v podstatě, aby jsme slyšeli nějaký úrodu, kde bychom se prostě postavili dům a takový prostě, kde bychom bydleli. A jako já tady moc chcípnu. Nějaký divný. O, tak tam se nejdu. Tam se těžko půjdu. Zároveň torče. Ty vole. Ale dělat si z něj srandu. To budu jako zabít, jo. Tak jo lidi, já to už tady ukončím. Asi zase chcípnu. Asi jo, tak... Jo! Yes! Yeah! Co to tam? No, jo. Konečně den! Jej! Tak to tady neukončíme. No, to se nemusíte číst. Nebo pokud se tak to čtete. Ale já chci přežít, nechci chcípnout. Daj masa. Musím sekat. Masíčko. Teda masíčko nasekat. Tamto dřevo bych chtěl nasekat. Máme na ovce. Ovce, pojď sem. Zabije sám. Ne, ty nevybuchne, že ne? Doufám, že klid. Proč si nevybuchuju? Mě zajímá, koho jsou tyhle strany. Kdo staví, asi mají to. Peníze 130, dobrý, to je celkem dost. Jak v popisku videa bude ten předchozí díl. Ty vole! Ty vole, se hrozně lek lidi. Tak já mi si postavím nějaký domeček, a budeme potřebovat torčky nějaký. 5, z toho uděláme tohle. A z toho si postavím někdy takový malej, jen pro ubydlení a potom tam ukončíme, protože jenom takový malinký a potom to budeme dát vylepšovat prostě. No, potom to prostě tady ukončíme, tady budeme si pamatovat a já si budu být tady někde, tady nahoře někde, prostě. Nebudeme ho dneska stavit, budeme ho stavit zítra, protože si uděláme lepší věci a no tak prostě. Takže zatím zase to nebylo moc velký dobrodružství, ale zase chcípám jako předtím, ale úplně stejný HP. A zítra vyjde další part a tam už budeme stavit dům, vylepšíme si to a bude to další, bude to aspoň tak 15 minut, no nějak tak, nebo 14, 10, 5, 12 minut by to mohlo být. Tak jo, tady to ukončíme. Tady to je krásný rozhled a ještě tam máme nějaký ovečky, stromečky kolem sebe máme. A já už mi to líbí zase píšel, tak jo. Takže to takovým dáme. Set home.